Tohle je poslední video, které nahráváme ve starém studiu, takže je za mnou jenom zelené plátno, vepředu mám počítač a nahrávací techniku. To je vše, takže je tu s námi i ozvěna. Asi vás nepřekvapí, že Epic Games dostalo se svým Battle Royale ve Fortnite dvojitou dohru. Minulý týden se objevila zpráva, že lze hrát Fortnite na PS4 i Xbox One zároveň. To se nakonec potvrdilo, přišlo o konfigurační chybu. A samotný šéf divize Xboxu Phil Spencer se na Twitteru vyjádřil, že tohle speciální schvalování platform je stejně zbytečné a že by byl rád, kdyby Epic propojení zanechal. O tom však Sony nechce vůbec slyšet. Tvůrcům PlayerUnknown's Battlegrounds intervence Epicu dost výrazně vadí. Jako ne, že by PUBG vývojáři vlastnili na tento mod patent. Nicméně přímo Chang Hamkin ze studia Bluehole řekl, že Fortnite prostě kopíruje a že dokonce používá odkazy na Battlegroundy. Proto se hodlá pustit do sporu právní cestou. Epic Games navíc do karet hraje jejich technologie. Battlegrounds totiž využívá Unreal Engine. Od tvůrců povedeného Limba přišel v minulém roce Inside a teď zrovna vychází pro iOS i Switch. A pak, že na té konzoli nebude co hrát. Naše láska. Lara Croft se dostává opět na stříbrná plátna. Tentokrát je to reboot, za kterým stojí i Square Enix. Sleduje cestu Lary od samotného počátku, kdy se s ní stává neohrožená hrdinka. O tom, zda se do role mladé Lary hodí nebo ne, se nyní vedou velké online diskuze. Jaký názor máte vy? Společnost Nvidia pro hráče oznámila hardwareové požadavky pro Need for Speed Payback. Nejzajímavější fakt je, že Need for Speed lze hrát ve 4K na vybraných kartách s odemčeným frameratem. Přičemž GTX 1060 je vstupním modelem pro plynulé Full HD hraní při stabilních 60 snímcích za sekundu. Ty záběry ve 4K vypadají prostě luxusně. Teď jen počkat, až vyděláme Myland a Indian přejde na 4K taky. Ale to snad minimálně do příštího týdne počká. Tak ahoj. Díky za sledování dalšího dílu 90 vteřin a děkujeme i sponzoru pořadu CZC.cz za to, že s námi je a samozřejmě i vám za to, že s námi stále jste. A mimochodem, kdybyste chtěli vidět další video, tak tady je jedno doporučené přímo od YouTube, já nevím, co tam je, to už znáte, a tady je další, které jsem vybral já. Takže vy uděláte radost, když na něj kliknete. Fakt, podívejte, jak se mračím a teď už na něj najíždíte, teď už tam je myška. Vidíte? Mám radost. Klikni! Klikni!